Vždycky jsem takhle s Jožkou, že jo, tak já mám s ním výbornou příhodu s jeho zpíváním, že jo. Takhle to je čest, že si můžete zaspívat s Jožkou Šmukařem na jednom pódiu, že jo. To, kdo z vás to má, když to tak řeknu. A já teda s Jožkou zpívávám docela často, no to ani neví. Já jsem výborný zpěvák teda. Ve sprše, v autě, Pavarotti. Jo, to já se tam pustím a teď v koupelně tam řeve Pavarotti a já s ním tři čárkované C bez problémů nasadím. Že? No, jako bez problémů to dávám. A takhle jsem dostal od Jožky CDčko jednou s jeho písničkami a teď jsem si to dal v autě a bylo léto, parné, tak jsem si sundal to okénko, já moc nepoužívám klimatizaci, mě to prostě vadí. A jel jsem v Brně z Přehrady, kdo se to trošku vybavíte, do centra, do rádia jsem jel. A když jedete od Přehrady, tak jedete po té, tuším, že to je Veslařská ulice, tak tam je vlevo Šalina, vpravo řeka, tam jako nikoho zpěvem neurážím, že jo. A jedu prostě a blížím se čím dál tím víc do centra a zpívám si na tých panských lukách a jedu. A kdo to znáte trošku v Brně, tak minu právnickou fakultu a dojedu na Konečného náměstí, k tramvajové refíži, co tam už jezdí, že jo, Šaliny. A tam už musne trošku ten provoz, tak jakože ta auta tam jako se tak štosují, abych řekl. No a jdu k té tramvajové refíži a mám stažené to okénko, zpívám si s Jožkou Šmukařem a přijde k tomu autu paní, tak zaklepe a říká, prosím vás, nemohl by zpívat jenom pan Šmukař? Tak takhle já to mám se zpěvem, nemám, takže... Tak, ale jsem rád, počkej, že to já mám ještě, ty už jsi to dopomněl, ale máme spolu takovou krásnou historiku ze sklepa. Jirka za mnou přijel takhle, to bylo na večer, já už nevím, jak je to dlouho, čeče, 10 let. No nějakou, no už to bylo docela dlouhá. No a teďka něco tam probíráme, protože jsme oba byli autem a něco jsme potřebovali spolu probrat a najednou takhle někdo zaklepe, dojde, anglicky se něco ptá, říkám, o, tak to já neumím, bacha, sprechen si borš, říkám, no, tak to nic, nerozumím. A Jirka říká, jo, jo, dobrý, začal si mluvit, a nějaká paní, a ptá se, že jsou z Kanady, že jsou čtyři, a hledají tady své předky, že jsou Habáni, jakože našli, že Habáni kdysi odešli až do Kanady, a jestli toto náhodou není habánský sklep. Tak já říkám, no, já nevím, ale každopádně, Jirka teda, tak pokračuj, no, ne, no, tak protože já nevím, jsem, co říkal. Já taky ne. Víte co, já jsem měl vynikající, my jsme měli, teď já trošku odbočím, my jsme měli jako angličtinu, já jsem se narodil v roce 85, tak já jsem byl takový ten pohrobek toho socialistického školství ještě s těmi přeškolenými ruštinaři. Oni byli před náma v té angličtině tak jako o 2-3 lekce, že jo? Takže podle toho ta angličtina taky vypadala. A naše ředitelka na gymnáziu byla osvícená a tenkrát nám dohodila, odpověděla na nějaký inzerát, že jakási Američanka chtěla tady jako učit děti právě anglicky, jakože jako rodilá mluvčí. Že? A ona na to odpověděla, že by to bylo teda bezvadné a tak. My jsme si říkali, že to je nějaké jako celé podezřelé, proč jako Američanka jako chce do České republiky. Jakože většinou v těch 90. letech to bylo, jakože furt se jezdilo tam, ne? Jako. A my jsme to pochopili, ona nám to pak říkala, že prostě tak, jak jako se moc nejezdilo na ten západ, že jo? Tak oni sem taky nejezdili, že? Tak oni nevěděli, co tady. A ona byla strašně překvapená, protože já jsem myslel, že tady žijeme v jurtách, jezdíme na oslíku, že jo, a tak. A ona byla strašně překvapená, že ona říkala, že byla úplně uchvácená, že nám tady teče celý den teplá voda a máme elektřinu. A protože viděla auta se spalovacími motory, že jo, tak to byla úplně jakože celá pav. No a výsledek té její mise tady byl vlastně, že ona se poměrně dobře naučila česky. Nebo my jsme ji teda naučili česky. A s tou angličtinou u naší to teda bylo fakt pracht mizerný. To ona se naučila dobře česky, ale anglicky nás se naučila skoro nic, my jsme dobře vzdorovali. Ale co donesla do toho našeho školství, nebo aspoň teda k nám na to gymnázium, bylo takové to, že nedala jenom, když dala třeba blbou známku, tak to chtěla jako zjemnit a dávala takové to slovní hodnocení, že dneska už se to celkem běžně dělává. Ona třeba prostě dala někomu, já nevím, 4 nebo 5, ale řekla, co je jako jeho silná stránka a proč si ho jako váží. Já jsem takhle dostal nějaký 4 nebo 5 z nějaké písemky a ona za mě přišla a říkala, George, ty si dostal 5, ten test, to se fakt nepovedlo, ale chci ti říct, že si tě moc vážím, ty máš tak krásnou vyslovnost, jenom škoda, že nemáš co vyslovovat.
No počkej, pokračuj tady tento věc. Takže touto angličtinou já jsem vysvětloval něco o Habánech. Pak chtěli vědět ještě co si o Masarykovi. Jo, to taky no. No. A já fakt ani nevím, co jsem jim říkal. Tam to, já jsem že to potom říkal česky. Já jsem říkal, že jsou to habánské sklepy, protože tam Jožka má vlastně sklep a má na některých těch cihlách to háčko, že jo. Až pak jsem pochopil, že to je hodonická cihelna. Jo, to bylo cihlové Gedinga. Jo. To taky, a potom bylo háčko. No, ale bylo to zajímavé, vlastně, protože oni pak pátrali po Masarykovi, že jo. A tak pátrali samozřejmě po svých předcích. Já jsem jí dal potom kontakt, na druhý den šli za paní historičkou na městský úřad v Hustopeči a opravdu se nějakým způsobem dopátrali, byli tady dokonce i v Kobyli a potom mě vlastně formou mailu děkovali, jakože že já jsem od nich dostal dokonce knihu, takže to bylo takové zajímavé setkání, na který není člověk připravený, já si myslím, že to bylo takový... Když si vezmu, ale co jsem jim tam teda s odpuštěním teda nablil, tak jestli byly ty knihy, já si stydím do tečka. Ne, muselo to být perfektní, protože poděkovali. Všetky našli, zjistili, že jsou tady od nás a byli strašně spokojení a říkali, že přijedou znovu, takže čekáme. Dívejte se, za tu knížku teda o těch Habánech z Kanady, jako za tu ruku do ohně nedám, za kterou dám, tak to je tato, kterou bychom právě teď mohli pokřtít. Ty jsi, Marku, dotáhl ploskaňu, ale takovou zvláštní. Se zvláštním obsahem. Ano, je to velmi, velmi stařená slivovice, jak v jedné veselé historce bylo. Nemá žádnou vůni a už skoro ani chuť. Čili jako je fake news, tak jsou fake slivovice. je to voda z mých rodných Cvrčovic, protože nás vyškrtli ze seznamu vinařských obcí na konci 20. století, protože zjistili, že už 200 let nepěstujeme víno. Takže ani tam moc nepálíme, ale teď nám tam řeká i hlava, tak jsem si trošku pomohl, abychom to pokřtili vodou, že jo. Takže voda z řeky Jihlavy, která může za spoustu exémů, se kterým jsem se trápil jako dítě. Kousek nad tím naším splavem ze 13. století je totiž kapilérie. Že? Jo, takhle. Koukám, že té knížce hodně přeješ. Máme tady jeden speciální výtis, který si tolik nepovedl, a když se trošku rozežere, tak to nevadí. Dobře, tak jestli můžu teď poprosit Jaromíra Břeně, Zdeňka Junáka a Jošku Šmukaře, aby byli ti hlavní, kteří se jaksi ujmou toho křtu. Ale možná ještě předtím bych poprosil, že by si pánové takhle vzali postupně mikrofon a knížce něco popřáli. Tak možná začnu. Jaromír bude první, přesně tak. No tak já jsem taky vlastně malinko přispěl do té knížky, když jsme spolu seděli ve sklepě a vzpomínali veselý historky. Já jsem odjíval, jaká je u něho pevná vůle u Marka, protože venku horko, sucho. A on vykročil na další cestu. Já jsem neměl tak pevnou vůlu, já jsem v ten sklepě u té sedmičky zůstal. Nabízal jsem ho, aby zůstal, ale on fakt disciplinovaně vyšel, tak si říkám, to si musím koupit a dostal jsem tu knížku pod stromeček. Začetl jsem se, moc se mně to líbilo a našim dětskám, kterým to čtu před spaním, se to taky moc líbilo. Obzvlášť jako, to už jsem musel číst asi třikrát, tu kapitolu, kde je ta srací epizoda v té Turkyni. Takže je to moc pěkná knížka a já jí přeju veliký úspěch a ještě hodněkrát, hodněkrát dotisk. Milá knihu, já bych jí chtěl popřát, aby si šla opravdu z ruky do ruky. Sice jsi rodu ženského a když se o ženě nebo o dívce řekne nebo říká, že jde z ruky do ruky, nenazývá se pěkně to děvče. Ale tobě bych přál, aby si šla z ruky do ruky, aby si byla hezky oďabaná, ohmataná a stala se ne kurvou, ale bestsellerem. Aby se moc líbila. No to Zdeňkovi nevím, co už jsi řekl, takže Marku a knihu. Takže já vám přeju, ať se líbíte, ty jakože budeš pokračovat v té činnosti, možná ještě dál. No a samozřejmě
vám, přátelé, ať je to pro vás pěkné čtení a ať je to pro hodně lidí krásné čtení. A můžu já teda, teď jsem si vzpomněl, já jsem byl nedávno na křtu jednoho CDčka a vystoupil tam Petr Nárožný, který měl teda výbornou hlášku jako na křest, která se ke křtu fakt hodí. Já jsem si to s dovolením od něj vypůjčil. Já bych té knížce přál, aby si ji koupil každý dospělý Číňan. Tak já budu dělat takhle brindák a vy každý trošku polijte. Tak jestli můžu. No jasně musíš. Tak. Výborně. Zdeněk. Tak. Ať nejsi ruky do ruky, holka. Tak. A já, Jaromír, jestli můžu poprosit ještě? Tak na Slovácko se nemůžu. Tak. Bezvadné. Tak ať se knížce daří. Děkuji moc krát. A já se nervózně dívám na hodinky, protože my za chvilku budeme mít vstup do vysílání Českého rozhlasu Brno právě tady odsud. Tak jenom, abyste věděli, jak to bude probíhat dál. Teď ještě poprosím muziku Denicu, Ohnicu, Tasemnicu. Ohnica vlastně to bych debil, reklamu úplně jiné muzice. Tak Denicu poprosím, aby ještě zahráli. A pak samozřejmě vám tady ještě bude Marek a spol chvilku k dispozici. A asi si dejte s námi koláčky, trubičky, protože děvčata spoléhala na mě, že protože já, když to dají ke mně, tak já vdechnu, že jo, a je všechno pryč, že jo. Ale já teda teď, počkejte, až se za Marka schovám v létě, to se těším. Tak jo, tak ještě jednou děkuju moc krát. Joška Šmukař, děkuju Zdeňkovi Jurákovi, Jaromír Břeň, muzika Denica, no a hlavně Markovi Šalandovi a tím se Slovácko se nemůží. A vám za to, že jste došli. Jak se vám daří, děkujeme zkrát, že jste tady byli s námi.